Dobrý den, přeji všem. Doufám, že jsem normálně slyšet. Mé jméno je Jiří Pech a měl bych tu pro vás dnes mít prezentaci na téma učebnice Microbit Arduino robotika pro střední školy. Takže já mám připravenou takovou prezentaci. Doufám, že bude pro vás zajímavá a přínosná. Má prezentace je na téma učebnice robotiky Arduino Microbit. Teď vlastně nevím, jestli to slyšíte ani. A předpokládám, že ano, že vidíte vše a slyšíte, co máte. Takže jedná se o dvě učebnice, jedná se o dvě učebnice robotiky, které jsme napsali spolu s kolegou. Jednak robotika pro střední školy programujeme Arduino, tam je hlavní autor kolega, ale já v té učebnici můžu taky za tři kapitoly, takže jsem s ní poměrně slušně obeznámen. A druhá učebnice robotika pro střední školy programujeme Microbit pomocí Pythonu. Tam za to můžu převážně já a kolega měl k tomu nějaké drobné dodatky, takže jsme pod tím opět podepsáni oba. Jinak strukturu učebnic vymyslel kolega, takže za to můžeme vděčit jemu, takže opravdu je to kolektivní dílo obě ty učebnice. A já bych vám je zde dnes rád představil. Než se úplně do toho pustíme, do toho představování těch učebnic, tak sice předpokládám, že protože jste tady, že víte, co je to Arduino, že víte, co je to Microbit, ale protože se může stát, že znáte jenom jedno z těch dvou zařízení, tak jenom v krátkosti na začátku povím, co je to Arduino, co je to Microbit, pro jistotu, abychom si zde vymezili některé základní pojmy. Pokud někdo z vás zná pouze Microbit a zajímá ho, co je to Arduino, tak vězte, že to je něco přes 10 let stará vývojová deska, založená na procesoru AT Mega, to tam mám samozřejmě napsané, ale sluší se to připomenout. Jsou různé druhy Arduina, nejčastější je Arduino Uno, nebo taková nejběžnější, většinu návodů naleznete pro Arduino Uno. A tedy i ta naše učebnice se týká Arduino Uno. Pokud se naučí studenti pracovat s Arduinem Uno, už pro ně není problém potom vzít si jiný Arduino Mega, Nano a tak dále a použít to správné pro svůj projekt. Je tedy programovatelné v jazyce Wiring, který je hodně podobný jazyku C, je teda možnost programovat je i v jiných jazycích, ale není to úplně běžné a proto i ta naše učebnice se týká programovacího jazyku C, teda jazyka Wiring, podobného jazyku C. Na internetu naleznete mnoho návodů, publikací o Arduinu, takže pokud si někdo z vás říká, pro boha, proč další Arduino, tak jsme prostě chtěli napsat něco takového, co by trošku shrnulo všechno to, co jsme znali, protože ty návody jsou, návody publikace a tak dále, jsou různých kvalit. Myslím, možná budou některé i lepší než naše učebnice, to si nechceme říkat, naše učebnice je ta nejlepší a tak dále, ale snažili jsme se využít svých zkušeností s výukou, protože oba jsme učitelé, oba jsme už také něco odučili na různých úrovních škol, tak jsme se do toho zkusili dát také svoje zkušenosti a tak dále, protože mnoho těch návodů publikací je psáno lidmi, kteří neučí, popřípadně didaktiky a podobně, takže prostě naše snaha byla zkusit předat ty naše zkušenosti dál. Tady snad jenom ještě jedna taková rada. Nepoužívejte, na programování se používá programovací nástroj Arduino IDE. Nepoužívejte Arduino IDE z Microsoft Store.
bývají s tím problémy, zejména pokud chcete programovat, učit programovat nějaký trošku jiný, jinou desku než Arduino Uno, tak s tím bývají dost problémy. Takže to by bylo něco maličko k Arduinu. Zkusím už nebýt až tolik technický, možná jsem byl na někoho až příliš technický, ale chtěl jsem prostě představit, o čem tu mluvíme. A ještě jenom bych se v krátkosti jenom zastavil u Mikrobitu. Předpokládám, že Mikrobit asi znáte ještě možná spíše než Arduino. Je to vývojová deska primárně navržená pro výuku, vybavená maticí 5x5 LED diod. My se bohužel teď díváme zrovna na rubovou stranu, ale za chvíličku uvidíme i vícovou. Má dvě, v nové verzi tři programovatelná tlačítka, akcelerometr, magnetometr, to znamená, umí vám říct, jak je otočený, umí vám říct, jestli náhodou nepadá, umí vám říct, jestli se nachází v magnetickém poli. Má v sobě Bluetooth, tam tedy bohužel, co se týče MicroPythonu, máme trošku smůl, protože MicroPython s Bluetooth nekamarádí příliš. Má rádio pro komunikaci mezi dvouma mikrobity, to se velice dobře hodí pro různé úlohy, taky se u toho zastavím. Má v sobě teploměr, má v sobě světelné čidlo, prostě naprosto dokonalá deska pro výuku. Má několik pinů, těm se už zastavit už nebudu. Jenom bych řekl, možná jste ne všichni zaznamenali, nyní před Vánoci v půlce prosince se objevil, nebo začátkem prosince se objevil Mikrobit verze 2, který navíc k všem těmto výhodám má to třetí tlačítko, o kterém jsem mluvil, které je dotykové a má repráček a mikrofon. Možná někteří z vás se chytáte za hlavu, že dát dětem do ruky zařízení s repráčkem je cesta do pekel. Ano, v podstatě může to tak trošičku být, ale řeknu vám za chvíli, jak to můžete trošku obejít a jak můžete ty děti trošku umravnit, protože je mi jasné, že když budete mít zařízení, na kterém budete dětem vyprávět o tom, jak se pracuje se zvukem, tak potom je budete po chvilce pouze překřikovat. Takže to je Mikrobit. Tady jenom ještě mám ten Mikrobit pro zajímavost, jaký je rozdíl mezi těmi verzemi 1 a 2. Dá se to poznat úplně na první pohled. Verze 2 má tady ty hlavní piny 0, 1, 2, 3 V a GND, tak tady má trošičku vykousnuté, tím poznáte úplně na první pohled, že se jedná o verzi 2. A tady nahoře, jak je to logo, tam, co bylo ve verzi 1 pouze logo, tak ve verzi 2 se jedná o dotykové tlačítko. Ve verzi 1 u Mikrobitu to logo bylo ve stejné barvě, jako byly ty malůvky vlevo nahoře. Ve verzi 2 už je to vždy vlastně kovový plíšek, který funguje jako dotykové tlačítko. Oni vypadají na první pohled. Stejně já jsem schválně vybral Mikrobit, který je ve žluté barvě jedničku, aby to vypadalo hodně podobně, ale zde opravdu, když se pozorně podíváte, už se jedná o dotekové tlačítko a z rubové strany to také vidíte na první pohled, protože Mikrobit verze 2 tady uprostřed má ten repráček, který tam Mikrobit 1 neměl a jsou tam ještě některé další kosmetické změny, procesory, shaderem a tak dále. Takže ponecháme už hardware jeho osudu a budeme se povídat něco málo o těch mých, nebo o těch našich učebnicích, žádná jich forma, o těch našich učebnicích. Pozadí toho našeho projektu, pozadí těch učebnic. Naše učebnice jsou součástí projektu PRIM, podpora rozvíjení informatického myšlení. Zde máme odkaz na webové stránky projektu imyšlení.cz. Já vím, že vy dostanete tuto prezentaci k dispozici, takže si budete moct prokliknout. Ty prokliky jsou funkční, sám jsem je testoval před začátkem tohoto semi-webináře, abyste měli určitě, abyste se tam mohli proklikat. Když na to kliknete, dostanete se na stránky imyšlení.cz,
kde máte odkaz na všechny projekty, na všechny učebnice tohoto projektu. Původní nápad, s kterým jsme byli oslovený, byl, abychom napsali pouze učebnici robotiky Arduino. Odkaz na ní naleznete zde. Kompletní učebnice, všechno je zveřejněné na GitHubu, takže si můžete stáhnout z GitHubu buď celou učebnici, je to prostě více různých částí, za chvilku si o tom budeme povídat, nebo jenom to PDF s tou učebnicí, případně další součásti si můžete stáhnout. A zde je potom odkaz na tu druhou učebnici, na ten Mikrobit, to je zase můj GitHub, kde prostě máte zase odkaz na všecko, co se týče toho Mikrobitu. Ten Mikrobit jsme se rozhodli vytvořit proto, že jak vznikla ta učebnice toho Arduina, tak jsme zjistili, že ne pro všechny školy, ne pro všechny studenty, ne všude prostě je to ideální na těch středních školách, že jsou prostě školy, kde to Arduino je a na ty děti až trošku moc. Za chvilku se k tomu dostaneme. Je to i vidět z toho, kde jsme to testovali. Arduino jsme testovali na středních odborných školách technického typu a na gymnáziích, tam ten otazník by neměl být, na gymnáziích opravdu jsme to testovali na jednom gymnáziu a Mikrobit jsme testovali pro ostatní střední školy a zkoušeli jsme ho i na druhém stupni základní školy. Tam jsem ho učil sám osobně, na tu základní školu jsem s tím šel a zase k tomu řeknu svoje zkušenosti za chvíli. Co se týče mě, toho mého Mikrobitu, tak požadavek zněl z ministerstva, abychom, sice to máme na GitHubu, aby jsme na to už nesahali, aby ta učebnice byla konzistentní, aby prostě se neměnila. Mně osobně se to trošičku příčí, já jsem si říkal, že když máme ten GitHub, takže bychom mohli tu učebnici aktualizovat, aby byla neustále prostě odpovídala tomu vývoji, odpovídala případně nalezeným chybám a tak dále. A proto, když se podíváte na ten můj GitHub, na ten Mikrobit, tak tam naleznete odkaz na Mikrobit verze 2, což je upravený GitHub, kde dávám i věci, které se týkají Mikrobitu verze 2. Když se tam podíváte potom, tak zjistíte, že první dvě kapitoly už jsou aktualizované tak, že obsahují i příkazy, které jsou nové v Mikrobitu verze 2. Takže vy se můžete rozhodnout a buď jít pouze po té učebnici, tak jak je připravená pro výuku, tak jak prostě je schválená, tak jak prostě by se měla používat, anebo se můžete rozhodnout, že si vezmete tu novější verzi, kde je všechno upravované, kde jsou opravované chyby, přidávané nové funkce a tak dále, ale na druhou stranu nemůžu vám zaručit, že se tam neobjeví nějaká chyba, nějaký překlep, že tam bude něco trošku takové na hraně. Tak ještě jsem možná přeskočil důvod, proč vznikla ta učebnice o Mikrobitu. Tenkrát bylo na konferenci v Liberci didaktické, kde jsme povídali o tom Arduinu. Já jsem říkal tenkrát, že je mi skoro líto, že jsme nevzali i ten Mikrobit a bylo mi řečeno, že když se mi ten Mikrobit tak líbí, tak ať tu učebnici pro něj napíšu. Původní zámysl byl, že vezmeme tu učebnici toho Arduina a jenom ji přepíšeme na ten Mikrobit. To se za chviličku ukázalo jako nereálné, to jsou prostě jiné kusy hardwareu s trošku jiným použitím. Proto ta učebnice Mikrobitu kopíruje tu učebnici Arduina vlastně pouze strukturou těch jednotlivých kapitol. Tak jsem snad něco vysvětlil a podíváme se trošičku dál. Povíme si něco málo o struktuře učebnic. Každá ta učebnice, teď mluvím obecně o obou, se skládá z několika kapitol. Mikrobit jich má 7, Arduino 11, tuším. A každá ta kapitola na tom GitHubu jsou to zvláštní adresáře, se skládá z několika částí. Ke každé kapitole existuje teoretický úvod. To je vlastně něco jako taková učebnice, vhodná pro samostudium studentů, případně proto, abyste ji zveřejnili pro rodiče, pokud rodiče bude zajímat, co se tam vlastně děje v tom předmětu, můžete dát rodičům odkaz, samozřejmě na ten GitHub, já se za to
My s kolegou se za to nestydíme, já za ten mikrobit, on za to Arduino. Jsme rádi za každého člověka, který si přečte tu učebnici jednu nebo druhou. Takže teoretický úvod je vlastně takové povídání o těch jednotlivých aspektech, o těch jednotlivých částech té učebnice. Pak tam máme pracovní listy. V každé kapitole jsou 1 až 4 pracovní listy, koncipované i naším odhadem na základě zkušenosti s výukou. Máme tam nějakou minutáž, kde asi tak odhadujeme, vlastně je tady v pracovních listech není minutáž, pracovní listy jsou pro studenty, ty pracovní listy můžete, a samozřejmě nemusíte studentům tisknout, můžete jim je dát jako PDFka. Snažili jsme se, pokud to bylo jenom trošku možné, aby ty pracovní listy byly 1, 2, 3 stránky, pokud možno, aby to bylo vždycky tak jako na celé stránky, aby se neplýtvalo příliš papírem, při tisku a podobně. Co se týče, tady, to jsem měl říkat až zde, těch příprav pro učitele, to je něco jako pracovní listy pro učitele, takové přípravy, kde je i ta odhadovaná minutáž těch jednotlivých kapitol, kde je prostě, kde jsou naše doporučení, na co si dát pozor, kde můžou děti mít problém, na co by se jich jste mohli zeptat, kde prostě může dojít k nějakým komplikacím. Snažili jsme se prostě na základě zkušeností vlastních, zkušeností z testovací fáze, jak z alfa stádia, tak z beta stádia, tam přidat prostě všechny možné rady. Dále se tam nacházejí prezentace. Prezentace jsou v PowerPointu udělané, máte tam i zdrojové kódy v tom PowerPointu. Abyste si tu prezentaci mohli vzít, upravit si ji, můžete si ji libovolným způsobem změnit, můžete si dát do ní šablonu své školy, je nám to jedno, můžete prostě s ní dělat, co chcete. Jsou tam i v PDFku, pokud nemáte rádi PowerPoint, tak samozřejmě jsou tam v PDFku. Já teda tu svoji část, abych se přiznal, jsem nepřipravoval v PowerPointu ani ve Wordu. Je to připravovaný v LibreOfficeu, ale je to tam uloženo na přání některých testujících učitelů ve formátu PPT a ve formátu DOC, protože oni se báli toho formátu ODT a ODP. Takže je to tam takovýmto způsobem. A jsou tam, aspoň doufáme, všechny zdrojové kódy příkladů, tak abyste nemuseli vždy děti nutit, aby si opisovali zdrojové kódy z tabule, protože to je poměrně podle našeho názoru velký prořešek opisovat dlouhé zdrojové kódy. Je daleko lepší, když ten zdrojový kód promítnete na tabuli a děti už ho mají v počítači a vy se na ním zamýšlíte, protože málo kdy se vám podaří, zejména u rozsáhlejších příkladů, abyste celý zdrojový kód mohli promítat. No a poté v neposlední řadě jsou tam samozřejmě kompletní texty kapitoly i celé knihy. Z obou těch učebnic je uděláno takové PDF, které by mělo všechno obsahovat. Pokud někdo si chce prostě všecko vytisknout, tak samozřejmě může kompletně. Takže tolik ke struktuře učebnic. Samozřejmě vám dám potom na konci prostor k tomu, abyste se k tomu vyjádřili, řekli mi, co si myslíte, že je nevhodný, zejména pokud už jste se stihli do těch učebnic podívat, tak velice rád podiskutuji. Podíváme se trošku na strukturu učebnic Arduina. Tady vidíte, jak prostě se snažíme postupovat od jednoduššího ke složitějšímu. Pokud konkrétně vás zajímá, tak já můžu za kapitoly 8, 9 a 10 v této učebnici, takže s ostatními kapitolami nemusím být ve všem úplně přesně seznámen, co všechno tam je, ale vím, zhruba obsah znám. V rámci jednotlivých kapitol je několik pracovních listů, vždycky snažíme se jít vždycky od jednoduššího ke složitějšímu i v rámci těch jednotlivých kapitol začínáme postupně budovat prostě takové jakoby projekty. Pokud je to možné, tak v některých kapitolách ty hodiny na sebe navazují tak, že v následujících hodinách se vracíme k tomu, co bylo postaveno v předchozích hodinách.
to samozřejmě vím, že může být pro vás dost často problém, pokud máte omezený počet Arduin, omezený počet paralelních skupin, větší počet paralelních skupin, pak samozřejmě se občas nevyhnete tomu, že po skončení hodiny u té jednotlivé kapitoly musíte to rozebrat, ale vždycky myslím si, že existuje cesta, jak to udělat, třeba pomocí nějakých dvouhodinovek nebo tříhodinovek nebo nějakým způsobem prostě jít a vytvořit ten projekt najednou. Jsou tam i třeba kapitoly, u té kapitoly 8 na závěr si vytváříte, pokud opravdu pojedete ji až do konce, tak výstupem z ní je robotická ruka, která vám vymáchá pytlík čaje v hrnku, kdy student se vlastně naučí postupně ovládat joystick, krokový motor, přičemž servo uzná, je tam použité i servo zná z předchozích příkladů, tak vlastně si může vytvořit takovou jednoduchou robotickou ruku. Ta robotická ruka je teda tisknutá na 3D tiskárně některé díly, ale my vycházíme z toho, že většina škol, které, nebo respektive všechny testovací školy, které se toho zúčastní, už 3D tiskárnu mají. Takže samozřejmě to není povinné a může, tu plastovou část můžete nahradit i nějakou tvrdou čtvrtkou, kartonem nebo podobně. Není to tedy ono, ale ta možnost tu vždycky je. Co se týče té učebnice Arduina, tam doporučujeme nákup nějaké takové vhodné krabičky se součástkami. My jsme měli nějaké přímo, na to psaní jsme dostali přímo dvě, každý jednu takovou krabičku se součástkama a aby obsahovaly ty motorky, stačí od každého po jednom a když něco nebudou obsahovat, tak je nutné bohužel to zakoupit. Co se týče toho Arduina, tak tady je to hodně i o tom, že musíte dokoupit různý hardware k tomu. To je asi k tomu Arduinu ode mne všechno. Já se jenom podívám, jak jsme na tom časově. Dobrý, všechno. A podíváme se trošku na strukturu učebnice Mikrobitu. Ten Mikrobit jsem se snažil koncipovat tak, aby aspoň v těch základních kapitolách nebyl nutný další hardware, pokud se rozhodnou učitelé, že nechtějí nic zapojovat, ale pokud není, jako zase ta učebnice není dělaná tak, aby se nedalo nic zapojovat, zejména kapitola 6, to je taková trošku vojtelná kapitola, tam už nutný další hardware je. Co se týče kapitol 1 až 4, tak u VZ Mikrobitu 2 není nutný vůbec žádný další hardware, než je Mikrobit. To byl i jeden z takových důvodů, tu učebnici udělat pro školy, které nechtějí vlastně dokupovat další hardware, kde nechtějí, aby děti něco zapojovali navíc, kde prostě chtějí jenom prostě mít nějakou hračku, kterou děti budou programovat. U počítačových sítí, u kapitoly 5, už potřebujete jeden nebo dva, nejradši dva, kabely s krokodýlkama na konci, protože tam si zkoušíte propojit dva mikrobity pomocí kabelu, aby si spolu povídali. Samozřejmě je tam i kapitola, kdy si ty mikrobity povídají spolu pomocí rádia. Co se týče zvuku té kapitoly 3, když se vrátím, tak u mikrobitu 1 potřebujete opět nejméně dva kabelky s krokodýlama na konci a nějaký zdroj zvuku, buď sluchátka a nebo repráček. Kapitolu 6, kterou koncipujeme teda zase, protože tam se trošku podílel i kolega na té kapitole 6, tam už potřebujeme další hardware, konkrétně v té naší učebnici potřebujeme trojbarevnou diodu a potřebujeme teplotní čidlo, ale nějaké levné, jednoduché obojí. Takže odhaduju, že náklady na vše u mikrobitu V2 můžou být řádově kolem 100 koruny. U mikrobitu V1 potřebujete ještě navíc repráček nebo sluchátka. V těch počítačových učebnách stejně většinou ty sluchátka bývají. Tak já se podívám, co tam mám dál. Jo.
A teď bych řekl nějaké zkušenosti, které máme s tou učebnicí na základě jednak svých vlastních alfa testů, protože oba jsme se účastnili přímo výuky, oba jsme si to zkoušeli odučit, nebo jsme chodili na ty školy, kde to ty učitelé testovali. A současně máme zpětnou vazbu z beta testování, kde obě učebnice byly testované na 4 různých školách. Naše zkušenosti a naše doporučení je Arduino používat na technických školách a možné i na gymnáziích. Naše zkušenosti s tím jsou takové, že v technických školách ty studenti nemají nejmenší problém se zapojováním elektronických obvodů. Je to pro ně prostě jednoduchá záležitost, ale mají problém dost často s programováním. Typický příklad je, když máte nějakých 6-7 diod a je tam ukázkový příklad, když těch 7 diod zapojíte za sebou, nebo respektive vedle sebe a necháte je postupně blikat, tak aby jedna po druhé blikala. A teď jim říct, ať to udělají tak, aby ty diody blikaly z druhé strany, nebo od kraje ke středu, nebo od středu ke kraji, tak studenti mívají dost často problém s tím přepsat tu úlohu, udělat ji prostě tak, jak si představujeme. Naproti tomu na gymnáziích nebyl nejmenší problém s tím přepsat tu kapitolu, přepsat ten program na požadovanou změnu, ale studenti se neustále ptali, a proč to takhle funguje a co to je a proč se tam dává ten předřadný odpor a proč se takovýhle věci dělají. Či studenti na gymnáziích naopak měli problém trošku s tou technikou, měli problém s tím, proč se zapojuje tohle tak, proč je tohle takhle. Takže vlastně to přineslo i takovou sekundární dobrou věc, že ty studenti z toho gymnázia se naučili i něco o hardwareu, o technice. Co se týče mikrobitu, ten jsme testovali na jiných středních školách, byla tam nějaká ekonomka, nějaký učiliště. Tam se ukázalo, že to bylo pro ty studenty tak akorát na těch ostatních středních školách. Ne všechny školy přistoupily i k tomu, že zapojovali něco a tak dále. Já osobně jsem zkusil ten mikrobit testovat na jedné základní škole. Bylo to v rámci technického kroužku 7., 8., 9. třída a zjistil jsem, že na ty děti je to ten MicroPython už trošku moc. Ty nejchytřejší ty to dali, ale takový ty běžný děti, které byly nadšený nejdřív z toho, že se něco bude programovat, tak jako postupně mi odpadali a za ten rok z těch 15 a začátku mi jich na konci zbylo asi 6-7. Ale ty jsem to teda naučil a protože už od té doby uplynuly 2 roky, tak vím, že všechny ty děti pak šly na technické střední školy, z čehož jsem měl teda velkou radost. Na těch základních školách se to hodí opravdu spíše, ten MicroPython se hodí spíše pro ty technické, pro ty kroužky nebo něco takového. Pro běžné studenty se hodí více grafické programování s MakeBlockem. Tam vím ze své vlastní zkušenosti s tím, děti problémy nemají, ty grafické příklady, ty grafické bloky, to pro ně není nejmenší problém. Co se týče učebnice, tak učebnici, která bude odpovídat víceméně obsahem té naší učebnici s MicroPythonem, připravuje pedagogická fakulta. Tady v Budějovicích pan docent Vaníček se s některými studenty, takže tahle ta učebnice by měla být hotová zhruba za rok. Pokud jsem dobře informován, tak v září to půjde do testování, takže zhruba tak za rok by měla být k dispozici. Ono, Bůh ví, jestli ji budeme dřív potřebovat. Tak. Potřebné zdroje pro MicroPython, Mikrobit. Já jsem chtěl ještě tady trošku říct k tomu Mikrobitu, k MicroPythonu, co potřebujete. Mám zkušenosti, že můžete použít libovolný operační systém. Osobně doporučuji Windows nebo Linux. Měl jsem trošku problémy s macOS, ale snad v poslední verzi macOS to není problém. Potřebujete programátorský editor, mám zde 2 doporučení. V
té původní učebnici, v té verzi 1.0, v té kompletní, doporučuji používat zásadně programovací editor MU. Je výborný v tom, že má v sobě kontrolu syntaxe, když něco nejde, hned napíše, kde to nejde, proč to nejde, co se stalo. Ale nemůžu už úplně doporučit ten editor pro Microbit verze 2.0 a to z toho důvodu, který jsem zde již zmínil, z toho důvodu, že Microbit 2.0 obsahuje repráček a pokud děti nahrajou nějaký zvuk do Microbitu 2.0, tak to nejde nijak technicky, nejde nijak hardwareově stlumit nebo vypnout ten zvuk. Jo? I když ten Microbit vytáhnete z počítače a znova ho připojíte, abyste nahráli jiný program, jakmile ho připojíte, zvuk se opět ozve. Na tohle je bezva poměrně nový editor tóny, který tam máte napsaný taky na něj odkaz. Ten umí pracovat také s Microbitem a má jednu velice šikovnou vlastnost. Když program spouštíte, tak se spustí jenom jakoby dočasně na tom Microbitu. On pro svůj běh použije ten Microbit, ale neuloží se defaultně na ten Microbit. To znamená, když Microbit vytáhnete nebo zastavíte běh programu, tak vlastně přestane to hučet, přestane to houkat. Jo? Takže doporučuji skoro víc Microbitu 2.0 použít ten editor tóny. Na druhou stranu, editor tóny nemá tu defaultní kontrolu syntaxe jako MU, takže je to zase takový zvážit, co chcete, co dostanete a tak dále. Tady mám, to už jsem ovšem mluvil, co potřebujete pro potřebné zdroje pro MicroPython, Microbit. Čili pokud nechcete nic připojovat, žádný hardware dělat a tak dál, stačí vám koupit si Microbit, asi lepší verze 2.0 rovnou, včetně toho základního kabelu a to je tak cena těch 550 korun. Když chcete spojovat dva Microbity, přikupte si dva krokodýlkové kabely, to je tak 30 korun za jeden. A pokud chcete ještě dělat trošku toho hardwareu, pořiďte si tříbarevnou diodu se společnou katodou a jedno teplotní čidlo a máte můžete dělat krásné příklady na externí zdroje. Už mám konec, já k tomu se dostanu za chvíli. Já tam mám svou kapitolu závěrečný projekt u toho Microbitu, to jsem dělal teda já. Tu jsem dělal na základě zkušeností se svými žáky na základní škole, kdy dva bratři si udělali velice krásné zabezpečovací zařízení doma, použili dva Microbity, na jednom nastavili detektor světla a druhý si dali do svého pokoje, byl tam pípák k tomu připojili a světýlko, takže když odpoledne přišla jejich máma domů nebo večer a rozsvítila dole na chodbě, tak jim v pokojku zapípal Microbit a oni věděli, že máma se vrací a že mají prostě simulovat, že se učí. Takže takovýhle závěrečný projekt já tam dávám, udělat prostě nějaký zabezpečovací zařízení pomocí Microbitu nějakým podobným způsobem. Tak, já tady mám, to už je poslední můj slide, co znám o problémech s Microbitem, s čím jsem se setkal, protože já, jak říkám, mluvím víc o tom Microbitu, protože tam jsem hlavní autor a jezdil jsem po těch školách, co se týče Microbitu, já jsem tady jezdil i s Arduinem, ale co se týče Microbitu, jezdil jsem víc a sám jsem ho učil, ten Arduino jsem přímo neučil, tam jsem se jenom díval, ale ten Microbit jsem sám zkoušel učit, takže o tom můžu trošku víc. Možné problémy, že vám přestane fungovat Microbit, tam pomůže nahrání nového firmwareu, co mám zkušenosti. Tam jsme se dostali do docela velkých problémů, že Microbit, zjistili jsme, že Microbity, když se na ně nahraje program v MicroPythonu, tak potom nejde s nima pracovat přes Bluetooth. Někteří studenti byli zvyklí, nebo žáci byli zvyklí nahrávat si z
tabletu nebo z mobilu přes Bluetooth na Mikrobit a tam jsme zjistili i jako procházením různých diskuzních skupin, že tam je problém, je-li na Mikrobitu nahrán program s MicroPythonem, tak se nedá s ním pracovat přes Bluetooth a je nutné nejprve na něj nahrát jakýkoliv program z toho make kódu a pak teprve se dá připojovat přes Bluetooth. Další takový klasický problém, s kterým jsme se setkali, byl nefunkční USB kabel, vyměnit jiný USBčko, vyměnit USB port jiný a tak dále. Samozřejmě problém s periferiemi, nefunkční tříbarevná dioda, nefunkční čidlo teplotní a tak dále. O tom Bluetooth jsem mluvil. Pak samozřejmě ovládání MU, Tony, tam samozřejmě můžou být problémy. No a pak samozřejmě syntaxe. Veliký problém, děti si prostě udělají, opisují něco z tabule nebo tak, udělají překlep a už křičí, pane učiteli, vy to říkáte špatně, mně to tu nefunguje a tak dále. Tak, to je ode mě všechno, co jsem chtěl říci k té učebnici. Tady vám na chvíli ještě dám ten poslední slide, ale ještě nekončím, já ještě bych tady vám chtěl ukázat, protože často se mě lidi ptají, tak fajn, otučíme ten Mikrobit bezva a co dál, co vlastně jako, co máme dělat s těma studentama dál. Vy to koncipujete, ten Mikrobit koncipuju zhruba na půl roku a my bychom chtěli třeba na rok nějakou zábavu, takže já pak dávám ještě další rady, co dělat, zkoušet prostě nějaké projekty na ten celý rok, anebo použít nějaký rozšiřující hardware. Takže já předpokládám, že už jste se dostatečně vynadívali na tu poslední stránku, pamatujete si, kdo jsem, vyfotili jste si, kdo jsem a tak dále. A já bych zastavil sdílení tohodle a ještě vám ukážu nějaké věci na kameru. Já jsem chtěl říct, že bych doporučoval k tomu Mikrobitu, když se chcete ještě podívat dál, pořídit si nějaké hračky. Jednou takovou hračkou je tenhle ten od Kitroniku, takováhle srandička. Je to vlastně takový rozšiřující základna, do které ten Mikrobit velice snadno zasunete takovýmhle způsobem a můžete ovládat, je k tomu manuál, kde poměrně snadno všechno najdete. Má to dvě tlačítka, tady to má takovej joystick, má to 8x8 matici diod a pozor, barevných. U Mikrobitu jedničky se hodilo, že to má bzučák, má to tady takovej, já nevím, jak bych to nazval, má to, tady to má zapínání, vypínání, já jsem na to zkoušel třeba naprogramovat hru Arkanoid, bohužel to tady teď nemám, abych vám to ukázal. Další, co můžete udělat pro zvídavější děti, ale takové jednodušší, je takový semaforek, ke kterému snadno šroubky ten Mikrobit přiděláte takovýmhle způsoby a můžou ho děti programovat, můžou ho nastavovat jako skutečný semafor. Existuje na internetu, najdete třeba takovýhle teploměr, kam napájíte takovýhle board, kam napájíte to teplotní čidlo a tady LM36, máte tu připravené tři vlastně piny, které propojíte s odpovídajícími piny na Mikrobitu a potom ještě, co bych chtěl zmínit, můžete na internetu koupit, je to teda možná zbytečně drahý, ale můžete koupit třeba takovouhle diodu, která je na konci opatřena krokodýlkama přímo k tomu Mikrobitu. Jo? Můžete koupit třeba tlačítka takové. A co na závěr, můžete si koupit takovéhle robotické vozítko, to je teda už trošku dražší věc, to je takovém tisícovky. Ty předchozí hračky byly levnější a můžete si koupit takovéhle vozítko s Mikrobitem
a můžete nechat děti poměrně jednoduše, není to opravdu složité, takovéto vozítko nechat programovat. Tak já bych tady, se mi objevilo několik dotazů. Co byste doporučil používat na zdrávce? Osobně právě na základě toho, že jsem o tom diskutoval s učitelem na zdrávce, s učitelem ze zdrávky tady v Českých Budějovicích. Tam jsme říkali, že pokud by chtěli opravdu učit informatiku, což by je opravdu bezva, protože na té zdrávce ta informatika podle mě má velký význam, aby se ty studenti seznámili trošku s principy informatiky, tak rozhodně ten mikrobit podle mě je úplně bezva. Protože nenutí ty studenty zapojovat nějaké složité obvody, ale vlastně se všemi těmi hardwarovými náležitostmi se tam setkáte. Mám tady dotaz, jaký je můj názor na Raspberry Pi. Prosím vás, Raspberry Pi je něco úplně jiného než tyhle ty věci. Raspberry Pi je vlastně nezávislý počítač založený na Linuxu. Jo, to je na něco úplně jiný typ, výuky, jo. Takže co se týče Raspberry Pi, to je prostě pro mě něco, podle mě úplně něco jiného než tady. Raspberry Pi je výborné, pokud máte studenty, protože z Raspberry Pi už potřebujete, aby studenti trošku uměli Linux, že jo. A je to prostě něco jiného. Podle mě Raspberry Pi tak pro lepší studenty na technických školách, možná na tom gymnáziu v těch nejvyšších ročnících. Co se týče, tady je dotaz, výborně, že Tony používáte už roky. Já se přiznám, že jsem ho neznal dříve, jo? Že jsem se s ním seznámil až loni na podzim. Takže fajn, děkuju za tu poznámku. Já jsem si pak myslel, že je to po mně nová věc. Co se týče mikrobitu, jak je blbu vzdorný, porty, krokodýlky, zkrát, helejte, že jo, všecko, když do něj pustíte 230, tak začoudí jako všechno ostatní, ale co se týče jinak, pracuji s mikrobitama poměrně dlouho a zatím jsem ho neoddělal, jo, žádnej. Takže, což neznamená, že nemůžu dneska večer něco zapnout a že se nemůže vlastně z něj začoudit a že nebude prostě hotovo. Já teď udělám jednu věc, kterou by asi přednášející nikdy udělat neměl a já vám ukážu ještě jeden zajímavý projekt, ale musím teď vstát od počítače asi na 20 vteřin. Já mám tamhle na druhé straně místnosti něco, co vám ještě chci ukázat. Mám zde takovejhle tank, prosím vás, nejsem žádný militantní člověk, ale ten tank je, má v sobě mikrobit, jo, takovejhle tank, je to vytištěný na 3D tiskárně, návod najdete na thinkiverse.com, když by někdo chtěl poradit s tím, budete na mě mít e-mail, budete na mě mít kontakt, velice rád vám poradím s tím a k tomu tanku, ten tank můžete ovládat takovýmhle jednoduchým udělátkem, prostě druhý mikrobit povídají si rádiem a ten tank ovládám jenom natáčením tohodle mikrobitu. Samozřejmě vy si říkáte, musím dělat tank a tak dále, ale docela výborným způsobem můžete propojit místo tanku tohle vozítko s tím mikrobitem a ovládat to vlastně jenom takhle náklonem. Děti s tím překvapivě vůbec nemají problém řídit vozítko prostě jenom nakláněním, protože jim to připomíná Xbox. Jo, tak já se podívám, jestli mi tam nepřistál ještě nějaký dotaz a protože dotaz mi tam žádnej nepřistál, takže teď já asi je to všechno, co jsem vám chtěl říct, takže teď budu moc rád, když přijdou od vás nějaké dotazy nyní. Teď dávám prostor. Pokud někdo mluvíte, tak neslyším, prosím.
Když tak napište, protože neslyším opravdu, tak pokud někdo má dotaz, hoďte mi ho do toho chatu, prosím. Radši. Dobrá otázka, jak se Python liší od MicroPythonu? No, liší. Liší se tím, že neumožňuje vždycky všechny konstrukce, neumožňuje úplně všechny, neumožňuje všechny konstrukce, ale základní konstrukce jsou stejné. On taky není MicroPython jako MicroPython. Například pokud znáte robotka Edison, to je takovej poměrně novej druh robotka, ten se taky ovládá pomocí MicroPythonu a tam je ten MicroPython docela ořezaný. Ten MicroPython pro ty mikrobity tolik ořezaný není, ale problém je třeba ten, že tam nedáte všechny knihovny, jo, samozřejmě. Takový ty základní pythonovské konstrukce tam jdou všechny, jo. Když tak na internetu, když vás to opravdu bude zajímat, na internetu naleznete webové stránky s kompletní dokumentací MicroPythonu a tam se můžete na to podívat, ale víceméně u toho mikrobitu můžete počítat s tím, že odpovídá běžnému Pythonu s tím, že tam nejdou udělat, že tam nejdou zavést všechny knihovny. No, myslíte, že programování je vhodné pro všechny děti? No, to je výborná otázka. To je to samé, jako kdybyste se ptali, jestli matematika je vhodná pro všechny děti nebo čeština pro všechny děti. Někomu jde líp, někomu jde hůř. A osobně si myslím, že učit programovat je fajn kvůli logice, jo? Kvůli vlastně jako i podpoře logiky. Zkušenosti se spojením mikrobitu a IoT bitu nemám žádné, to se omlouvám. Na tuto otázku nemohu odpovědět. Jak začít? Máte nějakou úvodní motivačku? No, to je dobrá otázka. Osobně si myslím, že začít s blikáním diod, s psaním nápisů na mikrobit je úplně perfektní. Ty 2-3 příkazy napsaní na displeji toho mikrobitu jsou hrozně fajn. Děti to baví, děti to chytne, když zjistí, že poměrně jednoduchým příkazem, poměrně jednoduchým třířádkovým programem jim mikrobit začne blikat, začne psát nápisy, vypíše něco na displej. Samozřejmě občas se musíte uzemnit a vytrpět to, co se tam objeví za text, nebo se raději nedívat, co se tam objeví za text v rámci svého duševního zdraví. Ale myslím si, že začít s psaním grafiky, potom klidně přidat různý ty tlačítka, dělat různý ty scénáře. Podívejte se na tu moji první kapitolu. Myslím si, že ty příklady jsou celkem dobře udělaný. Možná nejsou, no, že co člověk to názor, co učitel to názor. Já jsem se snažil jsem se prostě předat některé svoje zkušenosti, ale můžete mít prostě jiný názor než já. Já bych prostě začal nějakou tou grafikou. Možná není úplně špatný nápad postavit si nějaký takovýhle ten tank, nějaký to vozítko na tu první hodinu přijet s tím vozítkem a říct dětem, když budete dávat pozor, na konci roku to budete umět naprogramovat. Na konci roku si to budete umět naprogramovat, budete si moci jezdit po škole. Asi tak, no. A nepřibyl mi tam teď žádný dotaz, prosím vás, hoďte mi tam ještě něco. Z jakých zdrojů by měl studovat učitel, který nemá zkušenosti s mikrobit a chtějí používat na SŠ? Začněte u mě, začněte s tou mojí knížkou. No a jinak, pokud nechcete programovat MicroPythonu a chcete používat ten grafický udělátko, ten MakeCode, naprosto bez vás jsou stránky microbit.org, tam máte krásný materiál na ten MakeCode, opravdu hezký. Je to teda v angličtině, jo? To je třeba říct jednu věc, ale myslím si, že dneska už angličtina, aspoň pro nás učitel, by neměl takový oříšek být. V knize uvedeno, co si přesně mám koupit, si a číst testování učebnice nebo učit nějaký konkrétní kit. Předpokládám, to se týká Arduina anebo mikrobitu.
začítky. Co se týče toho Arduina, tam, jak říkám, pořiďte si nějaký kit, podívat se vyloženě po těch kapitolách, co budete potřebovat za hardware. Na začátku každé kapitoly je napsaný, jaký hardware potřebujete, a pak si vybrat něco, co obsahuje co nejvíc ze všech těchto těch možností. Co se týče mikrobitu, jak jsem říkal, to jsem tady několikrát zmiňoval i v té prezentaci, v podstatě na úplný začátek nepotřebujete nic a sami uvidíte, že to tak nějak přijde, že se děti budou ptát, co dál a co jak. A co při online výuce? No tak to je úplně nejlepší dotaz. Prosím vás, co se týče té online výuky, co se týče toho MicroPythonu nebo toho Arduina, tam toho asi moc neuděláte. Co se týče mikrobitu a toho MakeCodu, když budete učit MakeCode, tak tam je to fajn, protože v těch originálních stránkách tam, když něco naprogramujete, tak tam máte vlastně jako i simulátor toho mikrobitu. Tam se vám to ukazuje, zobrazuje. A vlastně v té nové verzi toho mikrobitu už ten MicroPython taky je. Takže mi teď dochází, že vlastně vlastně můžete začít s tou stránkou microbit.org a tam vlastně odsud začínat, protože tam vlastně ten microbit je takovej online emulátor, ale online výuka programování, zejména na základní nebo střední škole. Stránku microbit.cz, kterou tady doporučujete, samozřejmě znám. Sám jsem tam anoncoval svoji knížku, takže píše náhodou, není to autorka, co mi ty stránky tady doporučuje, když se tak dívám. Jo, je, výborně, takže tam tu stránku můžu než doporučit. Co se týče kroužku, helejte, to máte těžký na té základní škole. Za jaký máte děti? S někýma dětma může začít ve třetí třídě, v někej v devítka nestačí, že jo? Můj názor je, ty sedmáci, co se týče MicroPythonu, ty lepší to dají. Co se týče grafického udělátka, oni doporučují Britové od páté třídy, to stavěli. Můj názor je spíš tak od šestky, sedmičky. Stránku Mikrova neznám, omlouvám se. Zase odkaz na vás. Jasně. Tady je zřejmě nějaký odkaz. No, jasně, od páté už běžně zvládají. Záleží na tom, jaké máte děti, no, jak se jim věnujete, jak jsou ty děti nadšené. Jo, jaký tam máte odpad u těch nižších dětí? Zvládají to všichni, nebo je to přestane bavit po půl roce? Někteří zůstanou pořád u jednoduchých základů, no. To je ono. Jasně. Já osobně mikrobity kupuju na lpshop.cz, já to hodím tady. Tam je tu základní sadu mají za 550 korun a myslím si, že tam mají i sady pro školy, kde je nějaká sleva, 10 nebo 20 mikrobitů. Pro mě je to že jo, taky jako dobrá věc, protože je to budějský e-shop tady, náš lokální.
Zatím žádný dotazy další. Já, abych se přiznal, nevím, o čem povídat, jo. Nechci vařit úplně z vody, tak prosím, hoďte mi nějaký námět. Robota, myslíte kterého? Ten tank, myslíte? Jo. Jasně. Prosím vás, napište mi na mail, já vám napíšu k tomu potom vše, co bude třeba. Ano? No, pro každé dítě svůj mikrobit, ano, to opravdu chce. Bez toho to zkušenost je taková, že pokud se mají o jeden dělit dva, tak to skončí nějakou hádkou. Ono na druhou stranu, jsou tam potom, že jo, příkazy, jsou tam potom příklady na spolupráci. Jo? Mám tam v těch svých učebnicích, v té své učebnici máme kolektivní příklady, zejména u té sítě, kde jsou tam i příklady, kde na každém robotu se programuje něco trošku jiného, na každém tom botu bytu teda, že jo, zejména výborný jsou ty příklady na nějaké ty zabezpečení nebo třeba na to ovládání toho auta, tam opravdu jim to nechávám. Jeden programuje ovladač, druhý programuje autíčko, musí se domluvit, já jim řeknu, na čem se mají domluvit, už tím, že si musí domluvit svůj kanál, na kterým budou vysílat a tak dále. Takže to je asi zatím všechno. Čas, který jsem slíbil, že tu budu vypršel, ale pokud budou dotazy, klidně ještě chvilku se zdržím. Jestli přijde ještě něco, tak velice rád odpovím. Jinak bychom asi skončili. Samozřejmě budu hrozně rád, když se mi někdo ozve, když se mi ozvete s námětama, zkušenostma. Připravila jste nějaké úlohy v blokovém editoru? Jak jsem říkal, ta učebnice vzniká oficiálně, dělá ji pedagogická fakulta, tady dělá ji docent Vaníček a bude k dispozici zhruba za rok. Máme ji mít v září pro pilotní testování a budeme doufat, že ji budeme moct testovat opravdu v září. Jo, kontakt na mě je v té prezentaci, ale jinak tedy tohle je pracovní mail a tohle je takovej osobnější mail, pokud mi budete chtít napsat. Jo, můžete se mi ozvat na kterýkoliv. Napište jenom, že reagujete na tu moji prezentaci. Když si stáhnete tu moji prezentaci, tak tam ten e-mail také je. Naschledanou.